Chlapce, chlapčice, vítám vás u dalšího videa, je to opět War Thunder a se mnou tady je Jacob. Zdravíčko děcka, překrásný den. A já už jsem do bitvy. Tak super, zapni to. Jsme za Amerikánce a já už mám nové letadlo. Tady to ono vypadá úplně stejně jako to druhý. Nevím, v čem je rozdíl, asi v ničem, jenomže jedno se jmenuje OS2U-1 a druhé OS2U-3. Já myslím, že v tom není nějaký jakože velký rozdíl. Asi ne, no. Tak. Každopádně budeme čekat chvíli asi ještě. Mhm. A jinak hrajeme zjednodušenou bitvu, protože jak vidíte třeba u mě, tak já ten level mám teprve druhý. Tudíž je jasné, že jsem teprve začal. Já vlastně už jsem, minulé video bylo taky z War Thunder, připravování do hry, a takže už jsem to tam popisoval, takže vlastně víte, o co go. No. Jako sice to není takový ten jasný first feeling, ale rozhodně jsme začátcích, takže to bude spíš takový failozní díl. Pro mě failozní díl, každý lolko, a taky ho hraju už nějaký pátek. No samozřejmě, to sem radši tahat vůbec nebudu. Ale ne. Tak já už jsem ve hře, já ti to jednou donutím postavit, toho mástra. Nedonutíš mě to. A navíc, ale chci bukovat stejně jinýho hrdinu. A tam mě možná budeš moc poradit. A jakýho? Já ještě nevím. Já jsem šetřil, že jo? Ale nebudeme přeci při War Thunder rozebírat lolko, to musíme při lolku rozebírat lolko. Až opravějí servery nebo co tam řešej. No, původně tady z toho video mělo být z League of Legends, ale bohužel oni mají nějaký problémy se Spectatorem, tak to celý opravujou, takže nejde prakticky vůbec hrát. Celkem mě zajímalo, proč tady neuzavřeli celý server, že nás to normálně pustilo do hry. Nebo jakože... Tak třeba, kdyby si chtěl koupit nějakého hrdinu. To je fakt. Tak jo. Tady tak. To letadlo, nevím, jestli jsem dokázal v minulém videu, má takhle i ze zadu, což je fajn. To ano. Tak a já se ti nechám takhle hezky zabít. A dělám si sám. Já potřebuji nasadit výšku. Tady to je to obsazování, já ty ho pořádně už minulé jsem říkal, že nevím, jak to obsazuje. No přesně tak, víš co, uděláme to jednoduše. Zničíme všechny pozemní jednotky. No já to tak dělám furt. Vždycky, když mám malý život, tak na ně hodím kamikaze. Wow. A to jsme Američani, jo? Jsme přebrali od Japonců takhle dobré nápady. No tak samozřejmě. Víš co, oni to neumějí. Asi ne, no. Tak, já se trochu snížím, abych měl lepší nálet na ten střední tank, nebo co to má být. Ježiš, to je taková čuplička oproti tomu, kam koukám, a mně se to trochu klepe. Ale tak tomu patří, jakože tady můžete vidět ty nádherný realistický prvky téhle hry. Mně se to teda neklepe, bohu dík. Ne, jako já když si to přiblížím, že jo, tak se mi klepe čumák. Když se snažím zaměřit tank. Tamhle je bitka, já nevím, kde seš ty, já tě nevidím ani na minimapce pořádně. Ježiši. Já jsem totiž hezky schovaný. Tak zásah. Mě kaší někdo. Zásah. Sakra. Hej, po mě sakra. Suvíle toho to pustíte za to. To nevyšlo a mám takový dojem, že po mě teďka kašej, že to není déšť, ale že to budou ty misilky. Já hořím, ale ještě to jde ovládat. A opouštím svůj letoun jako ostatečný. Help me please. Tak, na to se dávají pozor člověče, protože ve chvíli, kdy už hoříš, tak už je úplně jasný, že padáš. No tak ne, a stejně už nemáš na výběr, protože opustíš už loď tak jako tak. Takže jediný, co můžeš udělat je, že tím ještě někoho zabiješ, než skončíš. A nebo, nebo já jsem byl tak vysoko, že stejně, než bych spadl, aby to nestih, ale už tě vidím, tamhle Jacob. A já zatím asi nemám, nemám moc poškozený letoun, mám trochu pravý křídlo. Já se omlouvám. Je to tady špatně vidět, to poškození, což je trochu škoda, ale tak přece jenom potřebujeme taky vidět. Je to tady vlevo, musím toho všimne, doufám, že mám osobně trochu dobrou tu. Poškození já jsem ukázal v minulém videu, já už teďka budu jenom kašit do všech a hrozně moc si to užiju. Samozřejmě, viď. Tak, a tady jste... Taková kamikaze do sebe, jsme o sobě naprali. No jo, ale nejhorší je, že ten, co má méně životů, ten by měl dostat i ten zásah, víš. Ne.
Nestřílej do Jak mě. to vypadá? Nula smrti, já už mám Jak? dvě smrti, Jo, člověče. aha, já jsem za sebou To měl je jedna smrt. letadlo, no. Jsem spokojený. A to, jak to uděláme teďka, když já už vlastně na tebe pak budu jenom koukat a komentovat. Tvé... A ty už jsi skončil? Ne, ještě mám dvě letadla, ale tak jako. No já mám ještě tři, takže pravděpodobně budu spíš koukat já na tebe. No tak to jako... Přece jenom dva je méně než tři. Ale Eddie je něco jiného než Jacob. To je pravda, já si tak, to já se už takhle Iber vystoupám do mraku. Ne, jako musím se přiznat, že Eddie je v té hře o trochu zběhlejší, protože má vyšší level a protože měl víc prostoru k hraní. Já asi začnu ničit letadla, protože mě už to štve. No prostoru, zkrátka hrál jsem to furt. Ne, tak já myslím, že prostoru jsme neměli zase tak odlišně, ale Jacob akorát hrál něco. Já jsem vlastně neměl tolik prostoru to hrát. No, to se nedá nic dělat. Tak každopádně já bych... No, to je daleko strašně, oni ode mě utíkají. Já se letím takhle hezky do vzduchu. Kde mají jednotky? Já potřebuji nutně ničit a bombardovat. Vystoupáme se do těch 3 kilometrů, to je ideální výška. Tak, už první lidi začínají opouštět hru, jakož jim došla letadla. Tak, ale já bych se měl už taky začít trochu účastnit té bitvy. Já. Tak, a já to tady nevidím moc dobře. Já furt stoupám, já nechci stoupat. Tak. Sakryš, já to s ním absolutně nestíhám, ono tady z toho letadla je takový malátný. A tak koupil jsem se ho, abych tu zůstal trochu díl. A přestaň střílet. Promiň. Ne, to mi střílí kulomet a možná to tím, vážně tím touchpadem, nejsem si úplně jistý. Co vypni? Vystřílej za mnou, já bych je vážně rád viděl. Tak se ho nevypínej, no, tak promiň. Ach jo. Ale teď jsi pode mnou. Teď jsem vybouchnul, ale... no. Vůbec to nebylo dobrý pro mě, protože já bych řekl, že jsem ani nepřipočte kill, jelikož jsme vybouchli oba dva. Vypadalo to spíš jako by nějaký letadlo už. Jste někdy. Ale já teďka rozhodně tenhle ten nálet jen tak někdo nezapomene. Sníž tady OK, hoďme to na jebat. Máme tady ty hydraulický kekely? Nemáme. Tak. Co ti tam řve, chlape, asi televize? Ježíši, já se strašně omlouvám. Trochu mi to tu řve, ano, ale pravděpodobně to slyší opět jenom Eddy. Pardon. Protože já sám jsem to prakticky neslyšel. Já mám prostě takový dobrý sluch. Sakra. Ale já už mám poslední letadlo. Už máš poslední letadlo, já mám poslední dvě letadla, takže pravděpodobně tady v tom kole se ani nezdržíme. Furt ti tam něco řve. No jasný. Nebo to je ze hry? Já nevím. Ne, je to z telky a já tam teďka nehodlám chodit. To je jako fakt ne, to by bylo trochu moc hardcore i na mě. A to je chyba. Tak jo, tak vydrž. Teď zkusím. Jaký zásah by byl? Tak zaměříme si další letoun a zkusíme, i když on asi nějak střemhlavě padá, nebo ne? Já teďka musím být opatrný, protože ten střemhlavý let se úplně nevydařil. Takže si vylítnem tak zase do těch 3 kilometrů. Jinak vejšku vidíte tady, to poslední. No, až jsem... ne, to instruktor, to ALT. Lidská rychlost. Tak říkáš jako, že mi to vadí, že mám takový spolitost. Poněvadž jsi to... Tady se mě někdo snaží obletět. Ale mi se to už přestává líbit, protože mě opět zasáhli. My máme poslední tank. Moment. Tak, mám takový dojem, že teď bychom měli konečně začít už... víte co, obsazovat ty body, i když já teda opravdu absolutně nevím jak. Tak, zkusíme... Nějak zajímavě vystoupat, no, dobře, neskusíme. Chci ještě ve hře?
Eddie? Eddie mě ignoruje. Dobrá, to nevadí. Na to jsem zvyklý. Tak, jak můžete vidět, tak tady z toho video je opravdu failozní, protože já jsem děsnej mluvíš na takovéhle věci. Tak, zdá se mi, že letí furt rovně, a vůbec se mi to nelíbí. A tak jedem, jestli není nějaký problém na druhé straně. Protože zatím mi to nespadlo, když vím, že bych měl problémy s připojením, ale no, nelíbí se mi to. Tak, a tady jsou tři, ne dva. Ne, kecám, tady jich je pět, ne tři. Jo, no a nás je tady taky dost, panečku. Tak, zkusíme si vzít tady z toho Spitfirea. Tak, já teďka budu trochu manévrovat. Ach jo, no není to příliš jednoduché. Tak, já se to přestanu přibližovat, možná budu mít větší šance na to, jestli trefím. Tak, ale no tak ještě níž, no, já jsem takový mouleč, já se vážně nemůžu trefit a mě se pravděpodobně brzo zasekne zásobník, nebo zásobník, zasekne, no to už nemusím zabíjet, to už je, mám asistenci při sestřelu, já takový dojem, že skóre nebudu mít nějak to až velké, budu mít spoustu asistencí. Tak, a já se teďka musím nějak šikovně to uhejbat, protože oni mě totálně rasej a já se k ním nedostaru. Tak, dámy a pánové, máme téměř rozbité letadlo. Já se podívám, Eddie ještě stále ve hře, i když absolutně nevím, kam utek. No. Je to trochu problém, no, tady s tím spojením, ale tak co se dá dělat, no. Třeba se jenom slyšíme, no, třeba on teďka komentuje stejně takhle jako já. Ale nechte toho, vy moulíci oškliví. Přestaňte do mě kašit, nebo já vybouchnu. Tak. A je to tu. Tak. Sestřelili nám poslední letadlo, takže my teďka budeme na chvíličku sledovat Eddieho. Omlouvám se, já jsem tu nebyl. Jsi tu nebyl, já jsem si to myslel. Mezi tím mě stihl zničit. Jo, počkej, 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 kam jsem tu zaletěl, pane bože? Letěl jsi furt rovně, chlape. Tak a ty už máš tady jenom tenhle ten kluzák? No. S tím už to asi moc nevykouzíš. Já si úplně nejsem jistý, jaký máme teda skóre, se kouknu na statistiky. Takže, ježiši, no. No, já myslím, že pozemní jednotky už jsou snad všechny i zničený. Pozemní jednotky jsou všechny zničené, ano. Takže teďka nevím pořádně, o co to půjde. Myslím, že tady jde tak trochu o to, že, no musí se obsadit ty body, no. Nesne. Tak, Bčko by mělo být obsazený, co tak choukám. To můžete vidět tady. A ještě jsem potřeboval to Ačko, ale co to bylo? Aha, přetížení 9G. Tak, přetížení 9G, to nejsiš ty. To nejsiš ty, to taky nejsiš ty. I když ono je tady ještě celkem dost letadel. Jseš tam. Počkej, mě to nějak, já nemůžu nějak, já nemám ocas. Tak to bylo krásný. Tak asi konec. Já ti tady sleduju. Tak asi konec, ale. Jo, to bude rozumný. Tak jo, tak to ukončí, já to vždycky tak fajn, ukončím. Takže to bude pro dnešek všechno. Pokud se vám naše video líbilo, zanechte like. Pokud ne, zanechte nám nějaký pěkný komentář, co bychom měli zlepšit a tak podobně. I když tady jsou takový ten failozní díl, jakože s ním se počítá, že ano. Pokud chcete vidět další naše videa, zanechte odběr na našich kanálích. Tady budeme samozřejmě odkaz v popisku videa. A já mám takových kanálů. No samozřejmě. Tak ona kanalizace musí být, tak by to v tom světě pak vypadalo, že? Jo.
Tak jo, to bude teda asi všechno. Takže děkujeme za sledování tohoto videa a mějte se hezky zase příště u stepujícího Eddieho. Stepujícího, dobrá, mějte se fanfárové, ahoj. Čau, čau.